Petře, je za vámi utkání na Slávy. Čím bylo odlišné od těch ostatních? Tak odlišný si myslím, že bylo hlavně tím, že jsme neudělali hrubý chyby v defenzivě. Celý mužstvo vlastně odehrálo ten zápas velmi dobře i směrem dozadu. Navíc jsme přidali, byli jsme efektivní v koncovce, dali jsme dva góly a v tomhletom spojení a s nasazením celého týmu jsme dokráčeli k tomu výsledku. Čím to, že najednou dostal šanci Michal Zeman, ten už tady pár let hraje v naší juniorce, teď dostal příležitost a asi chytil i za pačasy. Tak myslím si, že nastala ta situace, ta správná situace pro to, aby dostal Michal šanci. Je to odchovanec, díky tomu víme nebo známe jeho výkonnost a je dlouhodobě poměrně dobrá v tom Bčku. Navíc chtěli jsme Lukáše Váchu dostat do středové řady, kde si myslíme, že je platnější pro tým a kde i jemu samotnému se hraje líp a to celé i se zraněním TA koresponduje s tím, že jsme vlastně Michala do toho zápasu museli dát a jsme rádi, že jsme to udělali, protože Michal si myslím, že tu svoji roli zvládnul velice dobře, tak jako celý tým. Čeká nás nedělní derby s Jabloncem, i přes naší výhru stále Jablonec přijíždí v roli favorita, je to tak? Tak určitě, my jsme viděli zápas se Spartou v Jablonci, Jablonec je velice kvalitní tým, konsolidovaný tým, líbila se nám dynamika toho utkání, má hodně vysokých hráčů, kteří by nám mohli dělat problémy se standardníma situacemi a my se na to musíme připravit a jedeme na nějaký takový vítězný teďka, nechci říct vlně, ale ten zápas na Slávy by nás, doufám, měl nastartovat i k dobrému výsledku a výkonu s Jabloncem. Čím se budeme chtít prosadit, čím se budeme prezentovat a čím budeme chtít zaujmout naše fanoušky? Tak je to určitě nasazením a zodpovědným přístupem celého týmu, který se právě projevil v zápase se Slávií. A myslím si, že tímhletím bychom ty diváky chtěli přivítat, protože jinak v průběhu celé jarní sezóny si myslím, že až na první poločas v Brně jsme odehráli, dá se říct, relativně kvalitní zápasy. Nikde jsme nepropadli, co se týká toho, že by nás soupeři přehráli. Bohužel dělali jsme chyby v koncovkách a dělali jsme chyby v defenzivě. A pokud se to vyvarujeme tak jako na Slávy, tak si myslím, že bychom mohli uhrát dobrý výsledek.